Zkuste se na chvíli soustředit a odpovědět na otázku. Je na záběru fotka Mercedesu? Pokud jste si právě teď odpověděli, jistě, musíme vás zklamat. Těšit vás může to, že si dílka Petra Hrnčárka s fotografiemi pletou lidé běžně. Začínal u krabičky od sirek, dnes jen s tuškou zvládne portrét. Kreslím, co se mi líbí, jo? Ať už jsou staré auta, krásné ženy, prostě krásná architektura, prostě když se mi to líbí, vyfotím si to a pak v klidu si to nakreslím. Takže je mi vlastně jedno, co kreslím, pro mě je důležité to, že se to snažím udělat fakt tak, jak to, co tam na tom obrázku je, nebo to, co tam vidím, tak to chci na té kresbě, takže opravdu nic nevěchám. Zájemců o umění realistické kresby je řada a tak pan Hrnčárek vede čas od času také kurzy. Jeden z nich se uskutečnil i v centru Slunečnice v Rožnově. Jeho účastníci pracovali podle předlohy a jak zhodnotil lektor, šlo jim to prý dobře. Než ale začnou pracovat na složitějších dílech, chvíli to potrvá. Je potřeba realistickou kresbu cvičit, jako když se třeba učíte hrát na piano. Pak se ale s kreslením může stát velmi sympatický způsob trávení volného času. Je to pro mě způsob vybití. Jo? Člověk má nějaké denní starosti, stresy a prostě to kreslení je pro mě opravdu odreagování od všedních starostí. Tuška nebo pastelky, případně jiná barva papíru. V poslední době autora zaujala i trojbarevná kresba, kde se už pracuje například s krémovým podkladem. Na něj se kreslí bílou a černou pastelkou. Kreslil jsem Karla Gotta, Julie Roberts, to všechno byly teda zakázky pro různé instituce, časopisy nebo organizace různé. A nejvíc se mě potěšil, když jsem byl schopen na brněnském autosalonu před zraky asi 80 tisíc lidí byl schopen kreslit naživo přímo jednu kresbu veterána, takže tam si myslím, že to byl pro mě osobně jako taky asi největší úspěch, protože já jsem raději se zavřu a kreslím někde doma v klidu, než na veřejnosti a tam se mi to opravdu povedlo. Realistická kresba má prý výhodu, stačí jen perfektně přenést to, co vidíte na papír a je to. A že někomu může chybět trocha fantazie, tu ponechává autor v klidu jiným umělcům.